Je tady pan Odvárka. Je, dobrý večer, pane Odvárko. Jste odpočatej? Jo, já jsem vždycky nervózní, jestli jste jako ready. Tady robot na veletrhu umělé inteligence osahával reportérku. Znovu prověří jeho nastavení. No, to bych doporučoval, ale abych to do něj ani neřekl. Do blba. No. Musí začínat na písmeno K a končit na Q. Škoda vyzvala řidiče, aby pojmenovali nový model. Nejlepší je návrh ten hned pod tím. Kurva hoši guten tak. Tak to. Taky dobrý. Jsou len dva typy lidí. Zožer je dvě pice s hranolkami, hamburger, desert a zapije to kolou. A druhej nadýchne se v blízkosti čokolády. A tohle se mi zdá úplně výborný. Lukášek, ahoj, nechtěla bys jít se mnou na kafe. Karolína, ahoj. No nevím, já tě vůbec neznám. Lukášek, no já tě taky neznám, pro mě je to stejné riziko. Tak vem pepřák nebo nůž, já ho vemu taky. Tak, to bylo všechno.